Thank you. Thank you Dobrý večer, dobrý nedělní večer, pokud to tak vůbec půjde, dámy a pánové. Před malým okamžikem jsem koukal tady v chatu, padl dotaz, co je na Ukrajině tak ceného, že to stojí za tu válku. To je přesně dotaz, na který se vám pokusím odpovědět v nadcházejících zhruba 30 minutách, a vezmeme to od samotného počátku až někdy k roku 1954. Takže pojďme na to, pojďme se podívat, jak se říká, Vocogou. So Tady doufám, že se mi nepomotaly fotky špatného Novgorodu. Kijevská Rus, a vlastně už jsme to tady lehce naťukli minulý týden při premiéře, je vlastně první státní útvar, která vznikla v roce 862. Podle pověstí založil Kijevskou Rus Varjak Rurik, tedy Varjak jménem Rurik. Variak byl dá se říct viking a toho roku 862 měli přijít ze Skandinávie s bratry Sineusem a Truvorem. No a, a, a zmocnili se tam tedy vlády, založili si tedy sídelní město Veliký Novgorod. Veliký Novgorod vydržel být hlavním městem a, Nové říše a, pouhých 20 let do roku 882 v roce 882 se hlavním městem stává Kiev a na Kievské Rusy panuje dynastie Rurikovců. V dobách největšího rozmachu dá se říct Kievská Rus sahala no, od dnešní Oděsy na jihu až ke dnešnímu Finsku. Byl to takový rozsáhlý pás, zahrnující dnešní Ukrajinu, Bělorusko, velkou část evropského dnešního Ruska. A byla to, dá se říct, pokud to budeme přirovnávat k našim dějinám, tak něco mezi Sámovou říší a Velkou Moravou, řekněme obojí dohromady. I Kijevská Rus přijala křesťanství a bylo to postupně samozřejmě, všem nejznámější je a, rok 988, kdy byl Vladimír Velký nebo také Vladimír I. pokřtěn. A, tím se, a, dá se říct, kievská Rus kristianizovala. K Vladimírovi ještě jednu zajímavost. A, on měl mnoho dětí s několika manželkami. Jedna z nich byla Češka a jak jsem se dočetl, neuvěřoval jsem, je ovšem pradědečkem českého knížete Soběslava I. No, je možné, tedy respektive tam je zmiňováno, že ještě několika dalších. Zároveň, pokud se vydáte třeba právě do, do Kyjeva, podívat se na katedrálu Svaté Sofie, kterou jsem vám tady minulý týden ukázal, až to jednou bude bezpečné, tak si do, budete moct představit, jak vypadal náš sázavský klášter, tedy samozřejmě v menším. Ve 12. století se kievská Rus postupně rozpadala. Nejdřív to bylo na dvě, tři, čtyři a postupně až na víc než 200 malých knížectví. Roku 1156 se poprvé zmiňuje první pevnost v místě dnešní Moskvy, obehnaná tehdy dřevěnou palisádou. V roce 1169 se sídelní město Kijevské Rusy přesunulo do Vladimíru a dá se říct, že tu velkou éru Kijevské Rusy ukončil mongolsko-tatarský vpád v roce 1240. Ovšem nebylo tomu tak úplně stoprocentně, řekněme, říše byla rozdrobena na mnoho, ovšem jednotlivá knížata stále pocházela z rodu Rurikovců. Postupně se to zase centralizovalo, jak zároveň tam byly ty bitvy se Zlatou hordou a s různými dalšími nájezdníky. Až tedy vzniklo mosk moskevské velkoknížectví a Tedy v roce 1547 Ivan IV. Hrozný se nechal prohlásit prvním carem. Někdy v té době po pádu kijevské Rusy vzniká jméno země Ukrajina. Ukrajina znamená Ukraje, tedy země na okraji. Ukrajina prostě byla na okraji, dá se říct, všech svých sousedů. Stejně tak název Záporoží je vlastně, dá se říct, Zápraží. Znamená to za, za Prahy. Potom, jako by se, dá se říct, v dějinách Ukrajiny, jak se to teď některými politiky prezentuje, nastalo, nastalo vákuum. Ovšem, není to tak úplně pravda. Ty mocenské poměry se tam hodně měnily. A hlavně po ústupu Zlaté hordy, po pádu moci Zlaté hordy, vzniknul útvar, ke kterému se dnes Ukrajinci skutečně upínají nebo vzhlížejí k němu jako k prvnímu skutečně ukrajinskému nebo předchůdci ukrajinského státu. To je kozácký hejtmanát. Kozáci. Původ slova kozáci se vlastně do dneška nezná. Toto je jedna, jedna z podob kozáckého státu. On vlastně byl, dá se říct, na jednu stranu součástí litevského velkoknížectví, a po vzniku Polsko-Litevské unie, která vznikla v roce 1569, se vlastně stalo takovou jeho východní pohraniční oblastí. Ono bylo do velké míry, byl ten kozácký stát samostatný, na druhou stranu měl, tedy jako formálně spadal pod Polsko-Litevskou unii, ale zároveň to bylo takové nárazníkové území protože zase z jihu útočili osmani a krimští tataři. Potom se stala jedna osudová jedna osudová událost. Osudovou událost způsobil Bohdan Chmelnický. To je jeho socha v Kijevě, který v roce 1648 vedl povstání proti polskému vojsku. Jeho povstání bylo úspěšné a On tedy, dá se říct, jako založil stát nebo přetvořil ten kozácký stát v takzvané území záporožského vojska. Ale asi tak jako náš Boleslav I. zjistil, že by ten útvar úplně neubránil. A tak byla 18. ledna 1654 na schromáždění ve městě Perejaslav Přijata svrchovanost ruského cara výměnou za to, že ruský car pomůže proti Polákům, ovšem byla tam výhrada, že bude ponechána dosavadní samozpráva kozáckému státu, respektive území záporožského vojska. Což tedy podle dobových zpráv údajně car přislíbil ponechat samozprávu a, a, a dopadlo to tak, a jak to dopadlo mockrát s dohodami uzavřenými s ruskými cary Kateřina Veliká, která vládla mezi lety 1762 až 1796, jim tu autonomii kompletně zrušila. Takže dá se říct, že té doby byla dnešní Ukrajina rozdělena na svou východní část a na svou západní část. Ta východní část tedy spadala pod ruského cara a druhá, ta západní, ta zase spadala pod tedy Polsko-Litevskou unii. Ovšem, už při prvním dělení Polska získalo uh, Rakousko-Halič a tu chvíli se nám to tedy ještě, ještě trošku zamotalo. Ukrajina, tedy nebo dnešní území Ukrajiny bylo rozděleno mezi mocnosti, podobně jako vlastně později bylo mezi mocnosti rozděleno Polsko. Tak tomu vlastně dá se říct, s nevelkými změnami bylo až do 19. století, kdy se Ukrajinci podobně jako třeba, jako třeba my začali národnostně uvědomovat, což tedy na východním území, minimálně na východním území, se nesetkalo s pochopením cara. A v roce 1876 vydal Alexandr II. zvláštní nařízení, ve kterém zakázal tisknout, Knihy v ukrajinštině a zakázal ukrajinské knihy dovážet ze zahraničí a nesměl vycházet vůbec žádný ukrajinský tisk. Oproti tomu třeba v Haliči byla situace trošku jiná, tam se Ukrajinci začali národnostně vymezovat proti polské většině. Tak to vlastně dá se říct platilo až do první světové války a do bolševické revoluce, kdy tedy v lednu 1918, toto je prosím letecký pohled na Dněpr, v dálce je vidět část Kijeva. Toto je tedy Ukrajina. V lednu 1918 byla vyhlášena Ukrajinská lidová republika. Zároveň na podzim 1918 na západním území byla vyhlášena západu Ukrajinská republika s hlavním městem Lvovem. Ovšem v létě roku 1919 byla obsazena Polskem a tou dobou vlastně tam zuřil ještě daleko větší konflikt sovětsko-polská válka, vlastně, která následovala první světovou válku a probíhala paralelně s občanskou válkou v pozdějším sovětském svazu. Už tehdy vlastně existovala organizace ukrajinských nacionalistů, která bojovala za uh, Ukrajinu, uh, měla vlastně několik proudů, byl to proud Melnikův a proud Banderův. Zatímco Melnik uh, ten byl hodně pro německý, Bandera byl spíš, Stepan Bandera byl právě pro, uh, jenom <laughs> zásadně pro ukrajinský, nikomu nevěřil. Uh. Potom tedy zvítězila bolševická revoluce a vznikla Ukrajinská sovětská socialistická republika. V roce 1930 se urodila nadprůměrná úroda, na jejímž základě vlastně byly pro nadcházející roky stanoveny odvody, povinné odvody. Tehdy to fungovalo tak, že Sovětský svaz velmi potřeboval Techniku, stroje, mechanizaci, kterou nakupoval a směňoval ji za zboží, za dřevo, za obilí, a, a tehdy vlastně byl zavdán počátek toho známého ukrajinského hladomoru. Tvrdí se, že jsou takové dvě varianty. První varianta byla, že to byl zločin Stalina, který chtěl porobit vzdorné rolníky na, na, Ukrajině, kteří se odmítali zapojit do násilné kolektivizace a bránili tomu. Druhá varianta tvrdí, že to byla čistá bolševická neschopnost. Každopádně v oblastech, kde neplnili ty vysoké dodávky, tak byl zakázán jakýkoliv obchod s jakoukoliv surovinou, bylo zabavováno obilí v rámci plnění těch, v rámci plnění těch povinných odvodů i obilí určené pro sedbu. Zároveň političtí komisaři zabavovali naprosto veškeré potraviny a když se z Ukrajiny pokoušeli utíkat uprchlíci, tak byly zavřeny hranice Ukrajiny tak, aby se z ní nikdo nedostal. Výsledek je tedy odhadem 3 až 5 milionů obětí, především tedy slabších. Byly zaznamenány případy kanibalismu, byly zaznamenány případy, jak už jsem tady zmínil před týdnem, kdy si jednotlivé vesnice vyměňovaly své mrtvé aby nemuseli jíst své známé, své příbuzné vlastně v takovém posledním zepětí lidskosti. A to vlastně byla jedna z nejkrutějších kapitol ukrajinských dějin. Někdy, někdy, v té době se vlastně upevnil, řekněme, negativní vztah jestli se to tak vůbec dá říct, negativní vztah Ukrajinců k Rusům, respektive k Sovětům. No, malinko se vraťme zpátky v čase. Toto je teď, tedy už onen známý Stěpan Bandera. Stěpan Bandera se narodil v roce 1909. Tady je na velmi špatné fotografii v okamžiku, kdy byl členem skauta. Zní to divně, ale na Ukrajině nebo na území západní Ukrajiny působila už od roku 1911 skautská organizace Plast. On tedy jako skaut vyrůstal. V roce 1927 ukončil gymnázium. Tehdy tedy to byla polská část dnešní Ukrajiny. A on měl nastoupit do Poděbrat na obchodní, na ekonomickou akademii. Co jsem se dozvěděl jen tak jako stranou. Polsko mu ovšem nevydalo pas, takže nikam necestoval a tou dobou se věnoval kultuře a národní osvětě. V roce 1929 ovšem tak nějak, řekněme, trošku zradikalizoval, jak by se to tak dneska řeklo, a vlastně stal se členem organizace ukrajinských nacionalistů. On vedl odboj proti Polsku i proti Sovětskému svazu právě za Hladomor se pokusil zorganizovat zabití sovětského konzula ve Lvově, Ovšem osudným se mu stal připravovaný atentát na polského ministra vnitra Bronislava Pěrackého, za který dostal v roce 1936 trest smrti. Byl amnestován, trest mu byl změněn na doživotí a seděl ve vězení až do roku 1939. Teď pojďme k tomu kontroverznějšímu. Když tedy v roce 1941 napadl, napadl Hitler Sovětský svaz, tak vzhledem k tomu, k, té, k těm historickým zkušenostem oni ukrajinští nacionalisté Hitlera nejprve vítali s tím, že teda konečně jim pomůže obnovit jejich samostatnost. Jaroslav Stecko, vlastně v den, kdy byl německými vojsky obsazen Lovov, vyhlásil ukrajinský stát a složil prozatímní ukrajinskou vládu. Němci ovšem s něčím takovým vůbec jako nepočítali ve svých plánech, ve svých úmyslech, tak proti tomu okamžitě zakročili a Stěpana Banderu zatkli, zadrželi a odvezli do Sachsenhausenu, kde byl až do roku 1944. Zároveň je tady třeba říct, že skutečně Ukrajinští nacionalisté se v prvních okamžicích, v prvních týdnech války, zapojili do bojů nebo možná do etnických čistek, taky a měli svůj podíl na masakrech židovského obyvatelstva. Oni byli prostě Ukrajinci, nic jiného, nikdo jiný. Ovšem, skutečnost byla potom o něco složitější pro ně. Toto je jeden ze snímků právě ukrajinské povstalecké armády, kdy nejprve tedy se bojovalo proti rudé armádě, následně bojovali proti německým okupantům. Když se fronta obrátila, tak bojovali proti rudé armádě. Mezitím ovšem na Podobném území působila polská armia Krajová neboli zemská armáda. Proti té také bojovali. Zároveň páchali masakry polských zemědělců a mnoho desítek obětí právě ukrajinské povstalecké armády byly i mezi volinskými Češi, kteří se, Čechy, kteří se snažili tak nějak jako udržet se stranou právě polsko-ukrajinského podzemního boje v rámci okupovaného území Třetí říší. Je tady třeba zmínit velmi často, když se teda tady objeví, nebo ne tady objeví, častý ruský argument je ukrajinská divize SS Galicien neboli Halič. Tam je potřeba říct, že s tím neměl co dočinění ani Bandera, ani jeho stoupenci, přímo tedy banderovci. Samozřejmě někteří právě z té Melnikovy frakce do této nechvalně známé jednotky vstoupili a bojovali právě tedy pod praporem Třetí říše po válce tedy Nikola Stepan Bandera byl v roce 1944 propuštěn, zdržoval se v západních okupačních zónách Německa a organizoval probíjení se vlastně banderovských oddílů přes území Československa. Tam právě v různých přestřelkách, potičkách padla necelá padesátka příslušníků Zboru národní bezpečnosti bezpečnosti. Já jsem před časem natáčel reportáž o jednom takovém neštěstí, které se odehrálo nedaleko Řevničova. Možná tady taky bude příležitost se k tomu vrátit. Ono, tedy jednak se banderovci probíjeli přes Evropu, právě na západ, zároveň ještě, a to až do roku 1956 bojovali na území Ukrajiny jako záškodníci, jako partizáni proti Sovětům. Ono tam vlastně po té válce byla velmi složitá situace, především pro, především pro, obyčejné obyvatelstvo, protože sovětská tajná služba NKVD od roku 1948 několikrát použila taktiku, že, se, že své tajné jednotky převlékla za banderovce, šla terorizovat místní, aby potom mohly regulérní jednotky NKVD terorizovat místní. Častou praxí bylo vypálení celé vesnice. Nikola, Nikola já nevím, proč říkám furt Nikola, Stepan Bandera, pokud bychom ho měli zhodnotit, tak byl ukrajinský nacionalista. Je tady, jsou tady dvě pojetí fašismu. V Rusku je fašismus jenom jeden. U nás rozdělujeme fašismus na nacismus, tedy Německo, nacionální socialismus a fašismus v původní podobě ten italský. Pokud bychom někam měli zařadit Stěpana Banderu, tak Stěpan Bandera byl řekněme brutální národovec, který chtěl založit čistě Národní stát a vyčistit území od jiných etnik rozhodně nebyl pro demokracii. Měl to být národnostní stát s totalitními prvky. Řekněme, něco možná v něčem se právě mohl inspirovat korporativismem a tím, řekněme, italským pojetím fašismu. Zároveň bych chtěl říct, že Bandera je spíš symbol, protože v době, kdy se mohl zapojit do válečného dění, tak seděl buď to ve vězení, buď to v polském kriminále nebo v nacistickém koncentračním táboře. Faktickým velitelem odporu byl Roman Šuchevič. Na tomto snímku je to sedící zleva, říkali mu Taras Čuprinka. Ten prodělal polský výcvik. V roce 1938 s ním máme neblahé zkušenosti my, protože se vydal bojovat na podkarpatskou Rus. To bylo v okamžiku, kdy se tedy první republika měnila v druhou republiku a on tedy vyšel bojovat proti Československu. To jsou ty známé boje ústupové za doby druhé republiky. Jenomže tedy potom podkarpatskou Rus zabral Rumunsko částečně, tak bojoval proti Rumunsku. Jeho muži se právě částečně zapojili do nechvalně známých ukrajinských batalionů Nachtigal. Potom tedy do batalionu 201. Někdy v roce 1943 se tedy otáčí proti Němcům, po roce 1944 pro, pro změnu proti Sovětům. Ta velká vlna odporu proti Sovětům, dá se říci, vrcholila v roce 1950, kdy byl právě v boji zastřelen Roman Šuchevič. Ten odpor poté slábnul, ale zlomen byl definitivně až v roce 1956, tedy víc než 11 let poté, co se vlastně přes Ukrajinu přehnala rudá armáda. Tak víc než 11 let dokázali ještě banderovci vzdorovat, což teda nevím, pokud se dnešní situace vyvine tak, jak vypadá, že by se vyvinout mohla, si myslím, že není úplně dobrá zpráva pro Vladimíra Vladimiroviče, protože jak je vidět Ukrajinci a právě ti ukrajinští národovci se řekněme, že se toho nebojí. Dořekněme si ještě životní příběh Stěpana Bandery. On tedy spolupracoval s britskou tajnou službou v Německu, zároveň prchal před americkou tajnou službou. někdy v 50. letech se mu teda podařilo legalizovat jeho pobyt a pobýval v Mnichově. To samozřejmě nedalo spát sovětským tajným službám. Několikrát na něj byl spáchán atentát, a ten atentát byl nakonec úspěšný. Byl to atentát spáchaný v roce 1959, přesně řečeno 15. října kdy tedy Stěpan Bandera umírá. Jeho jméno tedy se stalo, řekněme, symbolem pro Sověty, řekněme, symbolem zrady pro Ukrajince, symbolem národního hrdinství. Troufám si tvrdit, že ani jedno z těchto označení si Stěpan Bandera úplně nezasloužil. To jsme tedy na počátku 50. let. Tou dobou už nevládne Josef Vysarionovič Stalin, ale k moci se dostává Nikita Chruščov. A Tady je ten rok 1954. V roce 1954 se právě v Sovětském svazu velmi pompézně oslavovalo třísté výročí právě té Perejaslavské rady, ve které tedy Bohdan Chmelnický rozhodl, že povolá se, že se spojí s carem, aby porazil Poláky. Což tedy, dá se říct, předznamenalo vývoj ne na tři, na čtyři, vlastně už víc než na náhodně no, století. Už, už to bude půl tisíciletí, no, je to hrozný. To je taková, řekněme, oficiálně přijímaná verze, že tedy Nikita Chruščov Krym daroval právě k tomuto výročí, vyčlenil ho z Ruské federace, nebo z Ruské sovětské federativní socialistické republiky a nechal ho připojit k Ukrajině. Ovšem, spisovatel Milan Sirůček, nedávno mu bylo 90 let, mě upozornil, že to tam bylo ještě trochu jinak. A sice, pojďme se podívat na Krym. V roce 1923, tedy když bolševici upevňovali svoji moc v Sovětském svazu, tak navštívil Moskvu předseda americké židovské organizace Joint. Jestli vám něco říká americká židovská organizace Joint, tak to byla ta organizace, ve které se po druhé světové válce velmi angažoval Charles Jordan, otec uprchlíků, který za dosud nevyjasněných okolností zemřel v roce 1967 v Praze. Tehdy, jak už jsem tady zmiňoval, měl Sovětský svaz kritický nedostatek moderních technologických prostředků a dokázal obchodovat vlastně pouze se surovinami. Co mi to připomíná? Tehdy ovšem židovská organizace nabídla Rusku mnoha milionovou půjčku s tím, že se Sovětský svaz nebo Rusko z, uh, zasadí, zřídí autonomní židovský stát na území Krymu. A bylo řečeno, že pokud to bude provedeno do roku 1945, tak se ta půjčka změní na dar. Prostě si ji Sověti budou moc nechat. Uh, proč Krym? Uh, na Krymu právě bylo někdy v době vzniku Kijevské Rusy chazarské království, které tak to je vlastně možná vůbec na, na, na popovídání si na jiné téma. Ale od toho jsou právě, od toho jsou právě řekněme odvozovány i některé, některé teorie o původu uh, židovského obyvatelstva, právě odvozovány od Chazarského království. Rusové s tím souhlasili Dolarisy tak nějak jako byly pro ně cené. Dokonce s tím souhlasil i Josef Vysarionovič Stalin, ovšem jenom si vyžádal čas, že tedy nechtěl spěchat, že to bude trvat nějaký čas. Tvrdí se dokonce, že Ono vystěhování krymských Tatarů v roce 1944 bylo právě kvůli tomu, aby Stalin mohl splnit ten závazek a mohli si ty dolary nechat. Nakonec se to tedy nestalo. Dolary nebyly vráceny. A toho roku 1954, a teď přijde ta druhá varianta, jak to bylo s tím darováním Krymu, toho roku si v Moskvě všimli, že ta smlouva, kvůli které se vlastně dalo by se říct, byla asi vymahatelná, tak ta smlouva nebyla uzavřena se sovětským svazem, ale právě s ruskou sovětskou feder federativní socialistickou republikou a to Předání Krymu Ukrajině bylo vlastně jenom zbavení se zodpovědnosti jedné, jedné části Sovětského svazu na úkor druhé. Že tedy vlastně dobře, tak jestli se Židi budou soudit, tak ať si to řeší Ukrajina. Tudíž, a nechám tady na, na vašem posouzení, máme tady dvě možnosti, jak ono, tím, jak ono to s tím Krymem bylo. Já jsem se snažil najít potvrzení pro, pro, obě. V tuhle tu chvíli musím říct, že se mi víc líbí, no líbí, nevím, Mám spíš za to, že ta, druhá, že ta druhá varianta, ten druhý argument, že tam mohl v Chruščovově rozhodnutí hrát roli. Takže to je, to je k tomu Krymu. Pojďme ještě tady upozornit na jednu zajímavější věc, co se týče těch ruských argumentů o tom, že tedy ty Ukrajinci jsou, že tedy ty Ukrajinci jsou fašisti. Vlevo nahoře je snímek z doby Euromaidanu, což bylo právě jedna z věcí, která Rusy popudila, byl právě vyvěšený portrét Stěpany Bandery na centrále, řekněme, povstalců majdanských. Druhá fotografie je socha Stěpane Bandery v Tarnopilu. Vedle něj je e, Šuškevičová socha v Krakovci a v Prahu nahoře Banderu v hrob v Mnichově. E, já jsem říkal, že to bude spíš o té historii, jenom bych teda tady e, rád zmínil, že tedy tvrdí se, nebo jeden, jeden Muž toho času v čele Ruské federace tvrdí, že v Kijevě panují nacisté a narkomani. Narkomany bych tady asi neřešil, to je, řekněme, nějaký, nějaký spíš nenávistný výrok, ale označ, ten režim v Kijevě je označován za nacistický, což je trošku zvláštní, když vezmeme v potaz to, že Ukrajinci si zvolili do svého čela prezidenta židovského původu. Zároveň se tady tvrdí, že ukrajinský národ nikdy neexistoval, ovšem to je něco takového, jako kdyby jsme řekli, že nikdy neexistoval a neexistuje slovenský národ, že to je vlastně jenom slovenské nářečí jazyka československého, což vlastně byla taky argumentace při vzniku Československa kdy jsme my Češi potřebovali být o něco silnější než Němci a tak jsme si, tak jsme si připojili vlastně jakoby národnostně Slováky k sobě, aby, aby kterých bylo ještě méně než těch Němců. No, zároveň je tady ještě potřeba říct, že skutečně na východě Ukrajiny nějakým velkým sentimentem vůči ukrajinské státnosti úplně netrpěli. A je to z toho důvodu, že dá se říct, že po tom hladomoru, který se velmi podepsal na obyvatelstvu, na počtu obyvatel Ukrajiny, bylo třeba Ukrajinu dosídlit. A právě proto na ten východ přišla... Přišlo tolik Rusů, a i proto tam zvítězil v roce 2010 Janukovič. Připomeňme si, že když se to v tom roce 2014 tak mlelo, tak v tu chvíli vlastně tam ty plány byly daleko větší. Vzpomeňme si, že se tedy měli vzbouřit nejenom v Doněcku a v Luhansku, ale i byly organizované protesty v Charkově, ve Slaviansku, v Kramatorsku, v Oděse. Ovšem už tehdy zdá se Rusko tak jako úplně nepo, nepodchytilo sentiment tamnějších obyvatel, a výsledkem bylo tedy okupování přibližně nebo okupování od, odtržení, teď tedy formálně ruskem uznané odtržení dvou částí, dvou oblastí. Ten plán podle všeho měl být daleko rozsáhlejší a zdá se, že na něj dochází ještě teď. Pojďme ještě k jedné zajímavé věci. Toto je jazyková mapa z roku 1911 Rakousko-Uherska. Je tam jedna chyba. Ta žluto-oranžová barva má znázorňovat Ukrajince. Ono pod Ukrajince byly tedy zahrnutí i Rusíni, ale já jsem tady tuhle mapu použil právě kvůli tomu, že dá se říct, že při národnostním uvědomění Ukrajinců vlastně stála rakousko-uherská monarchie, která dá se říct byla, řekněme, tím nej, nejpřátelštějším územím k tomu, aby ukrajinská kultura mohla, mohla vzniknout. Tedy pak potom už bychom se mohli samozřejmě dostat k tomu, jestli Ukrajinci, jestli už dokončili ten, tu, ten svůj, tu svoji identifikaci jako národa co jsem tak jako sledoval, tak je asi, řekněme, schoda na tom, že ten proces běží někdy od počátku nového tisíciletí, nejdřív tedy tou oranžovou revolucí a těmi sfalšovanými volbami, které se opakovaly, potom zklamáním z Juščenka a potom právě tím Majdanem a dneska tím, co Ukrajinci zažívají na svém území v posledních 10-11 dnech. Takže to je z mé strany v téhleté věci, dá se říct všechno, ten hlavní problém vlastně, nebo ten počátek problému je kievská Rus, kterou si dá se říct, ke které se vztahují jak rusové, tak ukrajinci, tak bělorusové. Já teda musím jenom tak jako říct, argumentovat kijevskou Rusí, kdybych k tomu hledal nějaký ekvivalent, tak je to asi u nás, jako kdyby jsme argumentovali velkou moravou, kdyby jsme si a jejím územím, kdyby jsme teď chtěli vyhnat Maďary z Panonie a z Podunají s tím, že už středověké maďarské legendy tvrdí, že se na tomto území maďarské kmeny usadily na základě smlouvy se svatoplukem výměnou za bílého hřebce. Jako by jsme teď chtěli prostě Maďarům dodat bílého hřebce, tady máte bílého hřebce a vyklidte. Nebo e, současnou vojenskou akci, e, by se možná na našem území. Já nevím, asi je to jako, kdyby jsme poslali tanky na Slovensko ve jménu e, Velké Moravy, ve jménu Velkomoravské říše. E, to by byl asi tak nej, nejbližší e, nej, nejbližší příměr, který mě v tuhletu chvíli napadá. Ovšem, my nebudeme posílat tanky na Slovensko, ani nebudeme věnovat Maďarům, vracet Maďarům Bílého hřebce a tvrdit, že smlouva měla doložku o možném odstoupení. A ukončíme úvodní refrát, který jsem trošku zase malinko přeťáp a budeme se věnovat, věřme, že kultivované diskuzi. Tak, nestihnul jsem tady sledovat, co se, co se tady dělo. Vidím tady nějaký smazaný komentáře. Děkuji moderátorům, jak doufejme, uznáte, věřím, tak jsem se snažil pojmout toto, tak možná až snad úpěnlivě korektně, aby jsme dneska, abych se nestal nástrojem, nebo, nebo nemohl jsem být obviněn z propagandy ani pro jednu stranu. Je to všechno historie, můžeme, můžeme o tom tady dál to probírat a doufejme, že si tady teďka o tom ještě popovídáme dále. S tím hřebcem jeden slovenský politik tím prý vyhrožoval. To jsem nezaznamenal, já jsem zaznamenal v 90. letech předsedu slovenské národní strany, který tak nějak ve společnosti diktafonů požil alkohol a volal potom, že je třeba zasednout do tanku a srovnat Budapešť. No, tak tehdy to, bylo, tehdy to bylo něco naprosto nesmyslné. Opilecký výlev, dnes to zažíváme. Tak. Ale tady je to, tady je to drsný, koukám. A no, pojďme. Já se pokusím se v tom, Uh, pokusím se v tom uh, nějak uh, vyhledat nějaký věcný dotaz. A koukám Milan Novotný, tady, tady Perlí, on asi neposlouchal. No tak, bohužel. Uh, pojďme dále. Uh, bílý hřebec by se vytáhnul z hrobu nebo nějaký pozdní, nynější klon. No, <laughs> o bílém hřebci nemáme žádné informace bližší. Já bych, já bych tam poslal kladrubáka. Milan Kára Chruščov v té době nebyl v tak silné pozici, aby mohl o Krymu rozhodnout sám. Bylo to kolektivní rozhodnutí. Tak toto jsem tak hluboce nestudoval, takže k tomu vám nedokážu nic víc říct. Je samozřejmě pravda, že Chruščov byl slabší, respektive Chruščov postupně slábnul. A v roce 1954 si troufám tvrdit, že tak nějak vůbec vlivem toho, co zažili se Stalinem, ještě úplně slabý úplně nebyl. Dominik Maštář Slota to byl. Děkuji za, za, za upřesnění. <coughs> tak, je vtipné, že zrovna Rusové hážou systémy po Ukrajincích, když v Rusku je jedna z největších základen nácků v Evropě. No, to je to je věc, která je zase něco úplně jiného. Já si myslím, že vůbec ruská historie, historie Ruska by taky, když už jsme tady probrali tu ukrajinskou, tak by taky možná stála, stála za probrání. I tam je spousta zajímavých věcí, které se u nás moc jako neprobírají. Ale to je asi tím, že má dějepis ve školách takový prostor, jaký má. Bohužel, ještě se úplně nerozšířilo to, že by se historie vyprávěla na příbězích, tak to úplně tak není. Slota vede opilecké keci i dnes, ale mám pocit, že už snad není v politice, ne? Martinka, děkuji za donate. Lze odhadnout podíl Ukrajinců ve vojscích rudé armády, které osvobodili Československo, mělo by se jednat převážně o ukrajinské jednotky. No, tak to úplně, pokud vím, nelze. Ono, zaprvé, úplně přesně odlišit Rusa od Ukrajince je otázkou kritérií, jaké si tam zvolíte. Je Rus, kdo mluví rusky, a Ukrajinec, kdo mluví ukrajinsky? Nebo je Rus obyvatel Ruska? A Ukrajinec, obyvatel Ukrajiny, byť by mluvil rusky? A nebo je to otázka národní identifikace, kdo, kdo se jak cítí? Tohle jsou tři z mnoha možných kritérií. Ono se často přesně zmiňuje, že tedy do Československo osvobozovala vojska prvního, druhého, tuším čtvrtého ukrajinského frontu. Ovšem tady, jak mi bylo, jak mě bylo upozorněno od lidí, kteří se ve vojenské historii vyznají daleko líp než já, to, že ten front se jmenoval ukrajinský, vypovídá o tom, kde byl sformován. Tak dále, jo, tady, se, tady, se, tady se maže, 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 tak Milan Novotný zařval, zdá se, on teda, jak jsem tady koukal, tak to ani nešlo tak jako o argumenty, jako spíš o křičení, Samozřejmě, prosím, zde je vítána jakákoliv polemika, kritika založená na argumentech. Máte-li máte argument, napište takřka cokoliv. Nemáte-li argument, mlčte, prosím. Mně se líbilo, když náš učitel říkal, že nacismus německý je upřímný komunismus, aspoň minimálně ekonomickém, asi, asi to nebylo dopsáno. E, no tak e, nacionální socialismus je stále socialismus a i my jsme e, budovali po válce socialistickou společnost. E, no, a pojďme, pojďme dále. E, uděláte video na Aloize Musila? ve světě přezdívaný jako moravský Lorenz z Arábie, jeden z nejvýznamnějších orientalistů, čestný šejk dvou kmenů, díky komunistům téměř zapomenut. No, tohle bych možná nechal na moravských autorech, protože o tom já úplně tohle mi nic neříká a orientalistika je pro mě taky věc, která je tak trošku mimo, mimo rámec. Tak další, dnes přes 2300 sledujících diváci očividně mají rádi kontroverze. Je, vidíte, to jsem se nepodíval, no jo, 2354, no, <laughs> tak... To tady bylo naposledy, když, tady, když jsem tady řešil, odhaloval Štěchovice, Dotaz mimo rámec, pěkný večer, řešil jste infra UFO s panem Šiškou? E, ne, zatím jsme to... Ne, my máme s, s, s Vláďou Šiškou máme spoustu plánů, na který doufám, že dojde. E, co říkáte na polský film Voliň? E, budu se muset podívat, e, nedostal jsem se zatím k tomu. E, Šmaria, nevrátíme se ke starému dobrému štěchovickému pokladu. <laughs> no, <laughs> je to takový, tady trošku, já mám tady, je, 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 větrá se tady. Uh, Krásně řečeno, pane Mareši, hlavně mě pobavil příměr o Velké Moravě a nároku na oblast Panonie. Děkuji, Hinku, za přisvědčení. Každý příměr vždycky je jenom příměrem a nikdy to není úplně stoprocentní, ale snažil jsem se přiblížit. A samozřejmě děkuji za, za, za donate. Máte nějaká videa nebo indici o tom, že byla v nové době teď nějaká genocida na ruské obyvatelstvo na Ukrajině? No, nemám. A myslím si, že nikdo nemá, protože kdyby někdo měl tak to, tak to vaří ruský televize od rána do večera. Ale to je asi jako, když se, že se ječe, ječelo se ukrajinskou genocidou a, ruského obyvatelstva, to je, mě to připomíná rok 1937-1938, kdy Hitler s Henleinem ječeli, že prostě darební Češi vraždí německý obyvatelstvo. A ječel to do celého světa a Současná, sou, současná situace prostě když už jsme u těch paralel e, já musím říct, že tam mě těch podobno, zarážejících podobností nejenom podobností, že těch e, zarážejících podro, po, podobností je výrazně e, výrazně víc e, Pojďme dále e, Daniel Bíro kdy budou nejbližší štěchovice no to nevím Mám tady, mám ještě nějaký věci na prověření. Ale jo, dobře, že mi připomínáte, mh, mh, nějak málo stíhám. Dobřichovické UFO stále svítí, chci se tam někdy večer podívat. Jaroslave neviděl jsem v posledních týdnech, že by svítilo. Ono já, pokud jsem to dobře pochopil, tak je to taková vánočně, novoroční zábava. Takže a čekám, zase musíme si počkat. Zároveň jsem tam tento týden byl. Protože to video, které jsem tady dal, publikoval ve čtvrtek, tomu budu dělat na svém sekundárním mikrokanále ještě čistou anglickou verzi. A aby chlapci z onoho kanálu, který jsem trošku znectil, tak aby se to dozvěděli úplně celé. Tak jsem se tam byl ve čtvrtek odpoledne ještě podívat a, a abych jako natočil, co to teda skutečně je. Protože utlouct tuhle tu ptákovinu, kterou z toho tyhle ty ufomilci vyrobili, to není tak úplně uh, tak snadné. Uh, takže pojďme dál... Ono, když půjdeme do historie, tak i Masaryk byl velký nacionalista a dával německy mluvícím lidem, a teď mi to zase poskočilo, tak skupině, skutečně teď úplně nedokážu říct, co, nedokážu dočíst, co byl Masaryk, jestli byl nacionalista. Jo, tady, že měm dával sodu, jaký máte názor na to? Já si nemyslím, že Tomáš Garik Masaryk byl nacionalista. Nikdy jsem od něj neslyšel nic takového a pokud Československo udělalo někde chybu, první republika, tak to bylo možná tím ostentativním přehlížením německé menšiny a zároveň nulovou, řekněme, propagační prací. A tak nějak jsme si 20 let užívali ten, ten pocit té, té nezávislosti s tím, že skutečně se tím více méně přispělo k tomu, že potom se z Henleina stalo takový monstrum, jako se z něj stalo. Ovšem, to je takový, to je takový kdyby a dneska se, dneska se nedá úplně. David Merhout, lžete, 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 dokumenty jsou tak malý moment. Buch a jaký byl, Davide, je mi líto, nedá se, nedá se, svítit, tady to chce trošku jinou úroveň komunikace. Obávám se, že se k záznamu tohoto streamu budu vracet ještě, ještě dlouho bude třeba, bude třeba to nějak jako čistit. K tomu ještě možná krátká poznámka v tom smyslu, že já vždycky, když tady udělám nějaký kontroverzní téma, a tak nějak se jako trošku, ani se snad nemusím vyslovovat, tak si vždycky v nadcházejících 24 hodinách se tak nějak jako přibrzdí nebo zcela zastaví takový ten pomalý postupný nárůst odberatelů tohoto kanálu. Já si to vysvětluju tím, že vlastně nový. Diváci přicházejí průběžně, a mezi nimi jsou i ti, kteří sem řekněme názorově neúplně zcela stoprocentně patří. A ve chvíli, kdy já tady řekněme, se pustím do tématu, které se jich osobně dotkne, tak je tady takový ten prvek toho pročištění. Takže jednou začas si myslím, že to není úplně není úplně. To tak jako od věci. Uh, Stromašiška. Dobrý večer. Myslel jste si třeba 14 dní zpět, že Rusko zaútočí na Ukrajinu. Nebo to byl pro vás šok jako pro většinu lidí. No, uh, já nechci uh, je, tak na půl. Uh, Mně tady jeden proruský troll mi napsal že proč by pro boha Putin útočil na Ukrajinu, co by tím získal. Vždyť je to jenom kus spálený a skorumpovaný země. No, tím mě donutil se nad tou otázkou zamyslet a já jsem si říkal do prčic, co by tím získal. No a co by tím získal? Odstrašující případ. Odstrašující případ pro Gruzii, odstrašující případ pro Moldavsko, Kazachstán, Uzbekistán, Přesně to, že by jim řekl: podívejte se, takhle dopadnete, když se pokusíte tak nějak odpoutat ze sféry mého vlivu. To by tím získal. A přestože jsem si tohle to myslel, tak jsem odmítal věřit tomu, že by se to stalo. A ve čtvrtek 24. února jsem mířil do Žďáru nad Sázavou, kde jsem měl být v 8 hodin ráno, tudíž jsem vstával v 5. Sednul jsem si do auta a zapnul rádio a poslouchal věci teda naprosto neuvěřitelné pro mě. Byť teda jsem tak nějak jako logicky přišel k tomu, že ve své zvrácené logice by ten šílenec to mohl udělat. Ale pořád jsem si říkal, že žijeme v 21. století. Evidentně ne úplně všichni. Tak, tak dále. Daniel Mareček, na, na, v no, posledních týdnech zvládám obvykle odpovídat, dnes to nějak jako by úplně neplatilo, tak Daniel Mareček, dobrý večer pane Mareši, přišel jsem až teď a tak mě zajímá, zda zdatu byl jako minule onen kanál, který má ve velké oblibě Google Translate nebyl a nebo byl naprosto převálcován. Ale myslím, myslím, že ne. To bych asi, asi bych to si toho snad nějak jako všimnul. Co si myslíte o slovech Andora Šándora, kdy mluví o vměšování se spojených států všude možně po světě? No, já nevím. Takhle, já, já nevím. Chtěl bych říct, že tady nechci polemizovat s člověkem, který spoustě věcí rozumí daleko lépe než já. Nicméně, abych použil své kdysi oblíbené slovo, ne zcela se, se mi dařilo souznít. Bude někdy v budoucnu opět rozhovor s panem Siručkem. Mám od něj i jeho knížku a myslím, že by to mohlo být přínosné a obohacující. Určitě proč ne? Záleží na tom, jestli se nám podaří vymyslet, o čem by to mělo být. Použije Putin neutronovou bombu? Víte, co to je? Ano, vím, co to je, ale nevím, jestli to použije. A nevím, jestli když se to rozhodne použít, jestli mu v tom dokáže někdo zabránit. Jediné, čím by mě dokázal Putler překvapit, ano, tohle označení už jsem zaznamenal v roce 2014, je zítřejší uznání omylu a odstoupení z funkce. To je něco, čeho obávám se, není schopen. Děkuji za dnešní lekci dějepisu. Děkuji, Martine, že to tady bere aspoň někdo tak věcně, jak jsem se chtěl, jak, jak, jsem, jak jsem to zamýšlel. Neviděl jsem celý stream. Můj dotaz, ignorujte, pokud bys pamatuju se, jak mi děda vyprávěl o banderovcích prchající, páchající zločiny na našem území, když po válce z Ukrajiny utíkali. No, banderovci jsou velmi kontroverzní část ukrajinských dějin od zločinců čistých až po Řekněme, národní hrdiny, můžete si vybrat, co, co o tom budete smýšlet vy. Já se přiznám, nemám na to úplně jednoznačný názor, odmítám vidět věci černobíle. Myslím si, že pro mě banderovci nikdy nebudou čistí hrdinové nebo čistí padouši. třetí důležitý cíl a tady se probírá Martin Jaško jo, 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 jo Martin Jaško tady na, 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 naráží na to, že na Ukrajině je několik provozů, zbrojních provozů, které jsou pro Rusko velmi důležité. Ano, já bych ještě, já bych ještě připomenul Charkov a že na, Ukruji, na Ukrajině jsou některé technologie, výrobní, které, které by Rusku citelně chyběly a nemám je úplně všechny v hlavě. Otázkou je, jestli napadení dělostřelectvem a násilné převzetí je ten nejlepší způsob, jak si tedy zajistit dodávky. A, a, a tak dále. A, můžete se prosím ještě vrátit k tomu italskému fašismu? A 呃。Uh Jaký v tom byl rozdíl? Zmínil jste slovo korporátní. No, vzhledem k tomu, že se blíží devátá hodina a bylo by to povídání na a, velmi dlouho, tak se k tomu dneska úplně a, nebudeme, a, nebudeme, není prostor to jako úplně rozebrat. A, chtěl bych tady jenom tak nějak, tak jako nahodit, že a, zatímco Mussolini mu šlo právě o ty korporativistické spolky, o to korporativistické, Uspořádání toho státu a nahražení demokracie tímto způsobem, tak Hitler to byl právě skutečně nacionální socialismus, kde už tedy v názvu máte ty, ty národnosti. Takže to je na první dobrou, tak jako abych vás úplně neodbil z odpovědí. Prej se tvrdí, že Banderovci jsou doteď, no. Pokud se někdo rozhodne je v uvozovkách obnovit, já, já to tady nechci. Jako, napadá mě jeden hrozivý příměr, že to máte asi vlastně jako, nějak, jako obnovení sociální demokracie na začátku 90. let. Že? Tehdy taky tvrdili, že jsou to ty sociální demokrati, který to byli, ale otázka je, jak se to, jak se to vezme. Ale nechci tady teďka rýti do sociálních demokratů. Myslím, že mají svých starostí dost i tak. Mně děda povídal, že Slovensko kolaborovalo s Adolfem. No, to vám děda povídal docela správně. Nechci tady, dobře, nechci tady zase vášně mezi, mezi dalšími bratry. Zatímco v Čechách, v protektorátu Čechy a Morava se pomocí atentátu podařilo odstranit nejvyššího Vlastně nejvyšší odstranění činitel třetí říše Reinhard Heydrich a Češi byli jediným národem, jejichž ministerský předseda skončil na popravišti nacistickém, tak Slovensko bylo jediný stát, který za odvážení Židů Němcům nejenom je umožnil, ale dokonce za něj platil. Ludácký režim skutečně to je to je možná věc, kdyby tady bylo zase víc než 2300 diváků, ale nevím, nechci tady tak jako přemýšlet nad tím, co tady budeme dál dál probírat. To... Finský krajánek tento stream vejde do moderátorské historie. Dneska je to jiné rodeo, tak jsem rád. Ještě, ještě druhý moderátor. Za dnešní stream žádáme zvýšit ze současných 60 minut za hodinu aspoň na 70 minut. Prosím vás, já bych tady chtěl. Zmínit, ano, hrdiné moderátory, protože e, dneska, dneska si prošli e, skutečně peklem. E, oni tady mě už několikrát poňoukali k tomu, že bychom udělali bratry mašíny, ale když tady vidím, co se tu teďka děje, tak e, kam se hrabou mašínovi? Ale věřím, že po dnešním streamu zdejší moderátoři zvládnou už úplně všecko. Uh, Tereza Kajzlerová, prosím, jaké bude téma na příští týden. <děkují> Děkuju, to bych taky rád věděl, jestli nějaký znáte. Tak mi uh, ho <děkují> zkuste poradit. Ne, témat mám poměrně dost, ale teď v současné době se tak nějak i já trošku ocitám uh, ve vleku toho, co se děje. Takže uh, uvidíme. Uh, tak uh, skutečně uh, je to tady ztek uh, neudržení, děkuji. Uh, tak to nevím, jestli, uh, jestli uh, bylo míněno ke mně nebo k našim moderátorům. Tak, uh, dámy a pánové, 21.04 něco mi říká, že budeme radši už, radši už končit. Přeci jenom finský kránek je příští týden mašíny a lásně k tomu. Milí moji moderátoři, vzhledem k tomu, že za svoje moderování vůbec nic nedostáváte, tak bych vám chtěl příštím týdnem změnit vaši odměnu na dvojnásobek. Děkuji vám, dámy a pánové, za společně strávený čas. Děkuji hlavně všem, kteří sem přišli v dobrém. Něco Tady probrat, nejenom tady páchat bezúznou debatu, snad ani ne, už to možná úplně debata nebyla. Všem, řekněme, těm, kteří. Na tu historii koukají tak, že třeba tu historii ohnout právě současnému účelu jejího výkladu. Bych tady chtěl svatosvatě slíbit, že po moderátorech přebírám žezlo a že eh, možná eh, všichni, kdo se nedokážou chovat eh, slušně a eh, své teze podkládat věcnými argumenty, eh, že je čeká ještě něco horšího, eh, než co se jim tady mohlo stát rukou moderátorů. Každopádně přeju vám všem dobré zprávy, snad tahle ta ještě šílenější doba, než byla ta, která předcházela pomine dřív, než se všichni obáváme. Přeju vám nejenom mnoho zdraví, ale teď teda i pevné nervy a přejme si, ať se z 20. století znovu vrátíme do století 21. že se zase vrátíme k civilizovaným, k civilizovaným dějinám, ne těm, které tady byly až do roku 1945 a s některými epizodami vlastně i dále. Mějte se pěkně dobrou noc. Teď dobrou noc.